Živák, asi budu si asi zapálit. Jak grinder, kámo. Počkat, musím říct Evě, ať mě dá cíga, ona je hlídá, nekouřím. Je mi od diváku Ray od Tristánko. Jdeme na to, jdem fajčit. Tíhle moment. Teď to nestihnu, kurva. Tak asi, kámo, zapálím jenom půlku. Ne, proč tady pěkuju Vladimíra?